Ahoj, já jsem Libor z Moje.se a dneska si předvedeme model EMEA XT38. Je to takovýhle malinký model, ideální na lítání doma a skvělý pro začátečníky, především proto, že je ohromně odolný. Listy skoro nejdou zničit, flybar taky ohromně vydrží, lyžiny, všechno je to z takového měkkého materiálu, který opravdu dost snese, takže se s tím dá bourat a omlátit. Součástí balení je samozřejmě vysílačka, která je na infra paprscích a ještě je k tomu nabíječka, nabíjí se to z USBčka, případně i z vysílačky. Jo? Tak a teďka si předvedeme, jak to lítá. Vrtulníček je opravdu stabilní, není potřeba nic dělat a stojí na místě víceméně. Takže opravdu ideální pro začátečníky.